poprvé přistanete v New Yorku, tak si budete myslet, že New Yorkčani jsou ale úplný čura. Yeah, let's go. Okay. A další zajímavostí je, že je tady víc žen než mužů. Nejlevnější lístky v přeprodeji jsou za $1,500. Nejlevnější. A ona stáhla okýnko, zařvala. Já troubím na ty ostatní lidi, vy zmr... Tak ahoj přátelé, vítejte u nového videa. A speciálně tady vítám nový lidi, kteří se teďka za poslední měsíc přidali tady na ten kanál. Moc krát vám děkuju. Nevím, co se stalo, ale za poslední měsíc nás tady přibylo asi 600. A dneska jsme na víc než 4000 subscriberech, takže moc krát vám za to děkuju. Já jsem tady teďka na Hudson Yards, zpátky v New Yorku, takže zdravím vás z NYC. A nevím, jestli jste někdy byli na Hudson Yards, ale je tady takováhle nádherná vyhlídka, rozhledna. No. Tohle se jmenuje The Vessel. Ale bohužel je zavřená, protože jakmile ji postavili, tak z ní lidi začali skákat a tím pádem je teďka zavřená, aby se tomu zabránilo. Takže se na to můžete dívat takhle hezky ze spodu. A já vás dneska vezmu sebou, protože máme nabitej den. A nejdřív mám schůzku tady v obchodním centru na Hudson Yards s potenciálním klientem a potom jdu do kanceláře na 49. ulici a potom večer jdeme s Amado na jednu akci do Bloombergu a sejdeme se tam s zakladatelem Duolingo, takže jestli se učíte jazyky na Duolingo, tak tam bude ten zakladatel. Ale vezmu vás sebou, protože bude to nabitej den. A několik z vás se mě ptalo na to, jaký New Yorkčani skutečně jsou, jakou mají mentalitu. Že se dneska pobavíme i o tom, jaký New Yorkčani skutečně jsou, jo? Takže jdeme na to. Tak a jestli někdo z vás sleduje Garyho Vaynerchuka, Gary V, tak jeho kancel je tady v té budově. A takže jestli budete někdy v NYC, tak se můžete zastavit a doufat, že vyleze ven. Někdy tady nahrává storíčka. A my se teďka přesuneme na 49. ulici do naší kanceláře. You know I'm gonna feed 'em if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head. I'm seeing. Take me for granted. Tak, you know I'm leaving. Jdeme do kanceláře. Teďka jsme tady na 42. ulici a 7. Avenue. What are you filming? A video for Taylor Swift. Why? So, why? Because she's performing here. Because you want to go to the concert. And I want to go so bad, but the tickets are $1,500. Yeah. Okay, for like... Kámo. Ona chce jít na Taylor Swift, jo? Úplně miluje Taylor Swift, jo? A Taylor bude mít 3 koncerty, 3 dny po sobě, tenhle týden, tady v New Yorku. Pátek, sobota a neděle. Nejlevnější lístky v přeprodeji, protože samozřejmě to je vyprodaný, jsou za $1,500. Nejlevnější. Tak jsem jí říkal, tak možná příště. Wow, we're really gonna go through Times Square today. Yeah, I really wanted to do the full experience. Tak přátelé, jak vidíte, tak nejdřív je potřeba říct, že tady v New Yorku žijou prostě all kinds of people, takže je strašně těžký říct, jací jsou New Yorkčani a všeobecně, protože tady opravdu máte prostě všechno od bezdomovců po miliardáře, lidi všech ras, lidi všech etnicit, lidi všech různých pohlaví, jo? Takže je to takový těžký to jako hodně genericky shrnout. Ale dá se říct, že je nějakých pár základních rysů lidí, kteří žijou v New Yorku. Kamarádi, když poprvé přistanete v New Yorku, tak si budete myslet, že New Yorkčani jsou ale úplní čuráci. Jsou agresivní, řvou na sebe, strkej do sebe, nedávají si přednost. Jo,
běhají, chodí hrozně rychle. Tady jsme teďka na Times Square, jo, takže tady to jsou, jako babička je turistka, jo, takže... Ale když jdeš jako na nějaký, na jakýkoliv jiný ulici, tak tam chodí všichni extrémně rychle. Všichni jsou takový jako hrozně a soustředění. A nemají na tebe čas, to je to hlavní. Nemají na nic čas, nemají na nic trpělivost. New Yorkčani prostě haslujou. Ty jsou tady, aby něco dokázali. Všeobecně se to dá říct, ať už dělají jakoukoliv profesi, tak většina lidí, co tady je, hlavně ty, co se sem přistěhujou zvenčí, tak jsou tady, aby něco dokázali. A to se hodně pak projevuje na tom chování všeobecně v těch ulicích a mezi lidma. Jak jsem říkal, tak lidi jsou tu často hodně takový agresivní, nasraný, myslím, že jsou jako hodně nevyspalí, jo, všeobecně. Ne nevyspělí, ale nevyspalí. A protože prostě to město žije 24/7 a je běžný, že ty lidi dlouho pracujou, dlouho do večera a pak jdou třeba ještě prostě do baru, jo, a tak dále, potom hnedka ráno zase do práce, spí prostě minimum hodin. Takže jsou všichni takový jako, takový nevrlí, jo, bych řekl. Často se stává, že tady v ulicích vidíte lidi, kteří na sebe křičejí, nadávají si a říkají si prostě vulgární výrazy a nebo takhle třeba hovoří do telefonu. Další věc je, že jsou tady všichni jako hodně hlasití, jo. Takže třeba když právě telefonujou nebo když si povídají, tak to je myslím jako všeobecně na Americe běžný, že jsou Američani hlasití, ale tady v New Yorku, kamaráde, tady je to extrém. Tak, ale chci říct, že i přes všechny tyhle a zatím negativní vlastnosti, které jsem tady zmiňoval, tady zajde auto, tak musím říct, že myslím si, že jsou New Yorkčani jako hluboko v jejich srdcích, hluboko v jejich duších, jsou to dobrý, hodný lidi. Jenom musíte jít jako fakt hluboko, abyste to našli tady u New Yorkčanů. Ale já si myslím, že prostě všude na světě prostě jsou lidi jako hodní. Jenomže tady se to prostě projevuje tak, že mají na sobě takovou tu fasádu, jo, takovou tu newyorskou tvrdou fasádu, přes kterou je občas těžký se dostat, ale jakmile tady lidi poznáte trošku hlouběji, tak uvidíte, že jsou jako moc fajn a přátelský a fakt většina lidí, co tady bydlí, tak se sem přestěhovala z jiných míst, jo, takže oni mají tu tvrdou fasádu jenom díky tomu, že jsou tady v New Yorku nějakou dobu, jo. Oh my lord. Jinak v Americe v tuhle chvíli probíhá celostátní stávka lidí, kteří jsou spisovatelé a píšou pro filmy, pro seriály a tak dále a pro shows, jo, třeba late night shows. A teďka probíhá stávka, protože mají pocit, že jsou podplacený, že mají nižší plat, než by si zasloužili. A tady v centru New Yorku je běžný, že se tady pořád něco děje. A jak vidíte, no pay, no pages. Žádný plat, žádné stránky. Yeah, let's go. Okay, that's a lot of people. IATSC members throughout the United States and Canada, we stand here with you. The entertainment community unions are here to support what is right. We are in this free to claim so much little. We have worried about NBC Studios. Tam se nahrává. Tam se nahrává jedna z těch New Yorkských late night shows. We have to worry about the economy. Ty vole, to je blázinec. We write your shows. Spread the wealth. Wow, I didn't expect this. Yeah, yeah, yeah. The things you see on the way to the office. Because NBC was right here. Yeah. Well, what show did they film at the NBC studios? Today Show. Ah, tady máte Today Show. Oh my God.
tady jsme u Rockefeller centra. Tady vlastně máte v zimě ten vánoční stromeček a bruslení dole. Takže kdežto v LA máte lidi spíš víc vyrelaxovaný a jak se tady říká laid back, tak tady v New Yorku je to přesnej opak. Je hrozně zajímavý, jak East Coast versus West Coast je úplný 180 degrees jako rozdíl. Protože tady jsou lidi opravdu jako hodně motivovaný pracovat, pracují dlouhé hodiny a nemají takový ty prostě večery, víkendy na pohodu, jo, jedu si hezky autem na pláž, jdu si zasurfovat. Ne, tady se pracuje víc a myslím si, že celkově je tady ten život opravdu takovej jako bystřejší, jo, protože přece jenom to LA a West Coast celkově takový rozlehlý. Tak v New Yorku máte vlastně všechno jako nahňácený na sobě a každý tady bydlí hlavu na hlavě. No a to souvisí s tím mindsetem, jo? Že prostě vylezete ven z baráku, máte tam tisíc různých možností, co dělat, co podniknout. Další zajímavostí je, že v New Yorku je celkově relativně nízký průměrný věk. Neznám přesný číslo, podívám se nám tady na obrazovku, ale je tady nízký průměrný věk, kde se stěhují hodně mladí lidi, kteří jsou prostě živí a ambiciozní. A další zajímavostí je, že je tady víc žen než mužů. Všeobecně je v New Yorku on average víc žen než mužů. A mám kamarády, kteří se prostě přestěhovali do New Yorku hlavně kvůli tomu, aby se jí našli buchtu, protože jich je tady prostě víc. Takže já tomu rozumím. A v létě, kamarádi, to není špatný. Jo? Je tady fakt vedro a není to špatný. Tak, my jsme tady u naší kanceláře Tower 49 na 49. ulici. Vypadá to takhle, nádhera. Tady ta paní je tu každý den. A je to asi jeden blok od Rockefeller centra. Tak jdeme dovnitř. Donkeys bleeding, the words I spit so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in fake. Tak, tady jsme na 21. patře a máme tady takovouhle hezkou kuchyňku a kávu on tap. Ale tady ty výhledy jsou nádherný. Ještě tady je takový obýváček. Tak co na to říkáte? Pracovali byste tady odsud? Not bad. Not bad. Tak, přátelé, my máme dopracováno a přesouváme se na další lokalitu. Vidíte, tak celý New York se právě přemisťuje z velkých skleněných krabic zpátky do jejich malých krabiček od vod. Tady se říká shoe size apartment. Ty jsou tady hrozně malý byty celkově. A my jdeme do kanceláří Bloomberg, což je firma, která poskytuje finanční zpravodajství. Bloomberg vám možná něco říká, protože starosta New Yorku, který je bývalý starosta, se taky jmenoval Bloomberg a je to ten stejný člověk, který založil právě tu firmu, do které teďka jdeme na akci. Baby, yeah, babe. What do you think about New Yorkers? I love them. I hate them. No. They're so annoying. I love New Yorkers. You love New Yorkers? New Yorkers are kind. They're not nice, but they're kind. They're kind. Yeah, they're not... That's a good way to put it. Yeah, they're not nice. They're kind, yeah. They mean well. A New Yorker will always help you get to wherever you need to get to. They will stop to help you. Right. They're not gonna comment on how great you look. Yeah, yeah. Your day. They don't have time for that. No. What's a funny story you encountered with New Yorkers?
So many, but like the like the straight one with the lady. Yeah. What did she say? No, I wasn't. Nás málem zajela jedna ženská, která vyjížděla z garáže. A my jsme na ní jako, my jsme jí řekli, yo, watch out. What did we say? Did we say something like, watch out? We just looked at her. A we just looked at her, tak jsme se jenom na ní podívali. A ona nám, na nás okamžitě zařvala. Oh, because she honked. Yeah, she honked. Jo, takže ona zatroubila a my jsme se na ní podívali. A ona stáhla okýnko, zařvala. Já troubím na ty ostatní lidi, vy zmrdí. Překladu, ve volném překladu. Takže tady opravdu jako nikdo s prostýma slovama nešetří v tomhle městě. But I mean, it's great to see like all these people are going home and it's only five. So there are definitely people who work normal hours. Yeah. Unless they're going to the gym and then back to the office, which is also taking a break. Yeah, he's taking a break. Yeah. And tady jsme, what part of town is this? This is the Midtown. Tady jsme v Midtownu na 53. ulici. Jo, takže v New Yorku se opravdu připravte na hodně přímý a spíš takový jako drsnější jednání. Jo. Když třeba poletíte fakt do LA, San Francisco na West Coast, San Diego, tak tam je to hodně v rukavičkách to jednání, jo. Tam třeba i v restauracích se k vám chovají mnohem jako přátelštěji než tady, jo. A vůbec služby jsou tady prostě takový prostě přímo čarejší, jo. Já bych řekl, že je to dost podobný třeba Praze, kde se jako občas snaží být na vás třeba milý v restauraci, jo. Tak tady se taky občas snaží, ale spíš je to o tom prostě, co chceš, tady to máš, jo. Když to třeba v tom LA, tak tam opravdu, tam se s váma baví, jako by byli vaši nejlepší kamarádi, prostě v těch službách. Já osobně víc preferuju spíš tu mentalitu a ten styl jednání, který mají tady v New Yorku na East Coastu. Mám radši spíš jako přímější jednání a myslím, že je to celkově bližší i té naší evropské mentalitě, že je to jako míň prostě bullshitu, jo. A na druhou stranu, na West Coastu se o vás umějí prostě líp postarat v těch službách, ale já to tady mám rád. New Yorkská mentalita je něco, na co jsem si musel zvyknout, nějakou dobu to trvalo, pravděpodobně si ještě zvykám pořád. Jo, pořád je něco nového, co mě tady překvapí na místních lidech. A dejte mi vědět, jestli jsem něco vynechal, nebo jestli vás něco zajímá konkrétního. Třeba se můžeme v dalším videu podívat i na nějaké pracovní nasazení a vlastně přemýšlení kolem práce, protože myslím si, že tady jako v New Yorku vlastně všechno, co tady lidi dělají, souvisí s prací hlavně. Takže určitě mi dejte vědět do komentářů. Oh my lord! Why is everybody honking all the time? Guys, David complains about the honking. Je prostě sere, že tady všichni troubějí prostě pořád každou vteřinu, ty vole. I did. You need to move to Utah. To Utah, yeah. Or to Šumava, or Brno. Okay, that's Bloomingdale's. That's where Rachel Green works. If you know what I mean. Tak. Tady to je mrakodrap, ve kterém sídlí Bloomberg. A já si jsem celkem 100% jistý, že se tam nesmí natáčet. Takže víte, co to znamená. Budu muset natáčet opatrně. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight.
be fine, need time and I'll soon be with it. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't buy at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time. Okay, baby, what did you think of the event? It's great. I have no words. It was so good. It was so good. Tak, my se tady přemisťujeme už zpátky na Upper East Side. Jdeme tentokrát pěšky z downtownu. Je to přibližně půlhodinová procházka. Takže na takovýhle krásný odpoledne večer s modrou oblohou, proč ne? EJs, tady na Upper East Side, na 73. ulici. Kromě toho, že... Where is the Czech restaurant? That way. Že tady vpravo je ta česká restaurace, tak je tady ten diner, který se jmenuje EJ's, který je fakt dobrý. A moc doporučuju. A přátelé, já vám moc děkuju, že jste se dívali. Já mám takový nápad na další video, jo? Dejte mi vědět, jestli by vás to zajímalo nebo ne, ale jedna věc, co mě tady hodně šokovala na New Yorku, je, že se tady normálně v ulicích prodávají fejkový hadry a fejkový kabelky a tak dále, normálně jako Gucci, Louis Vuitton a tak dále, mají otevřeně na ulici. Jestli vás tady to zajímá, tak mi to dejte vědět do komentářů a já vám to půjdu natočit, i když to už nebude nic bezpečného, protože ty lidi to dělají samozřejmě ilegálně, jo. Ale jak jsem říkal na začátku videa, moc tady vítám nový lidi, který se k nám teďka přidali nedávno. Samozřejmě děkuju i vám, který moje videa sledujete už dlouhou dobu. Já vidím vaše komentáře, já vím, kdo jste, moc vám za to děkuju. A doufám, že se budete mít fanfárově i příští dva týdny. V tuhle chvíli releaseju videa zhruba jednou za dva týdny a prostě toho víc nestíhám. Ale budu se snažit vás brát víc na různý dobrodružství tady po New Yorku. A máme naplánovaný i nějaký cesty tady s Amádou na West Coast, takže vás můžu vzít sebou taky. Mějte se, uvidím se u další videa. Čau lidi! You have to end the video! Čau lidi! Čau lidi! Čau lidi! Čau lidi! Fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it.